Okay. I've been an architect. I've done over 10 museums. I had done a very important chapel of St. Ignatius, a Jesuit chapel. Someone asked me, what would be your choice to do the most ideal project for you, for me, because I believe music and architecture are deeply related. I say it would be a concert hall. A concert hall, because it's something that gives meaning to music and architecture, and it's a spiritual thing. It's also universal. It speaks to everyone. Dobrý den, dámy a pánové, vzácní hosté. Já jsem moc rád, že tady dnes mohu být v Ostravě při příležitosti poklepání na základní kámen nové filharmonie, protože musím říct, že je pro mě velice povzbudivé vidět, že Ostrava dokáže nejenom revitalizovat staré stavby, které neodmyslitelně patří k jejímu obrazu, ale že se také dokáže pustit do nových projektů, které mohou výrazně přispět k tomu, že obraz Ostravy jako černého průmyslového města bude dále nahrazen tím, že je to město moderní, zelené, odvážné a město, které má co nabídnout nejenom svým občanům, ale také všem, kteří do Ostravy přijedou, ať už to bude z České republiky nebo ze zahraničí. Sedmdesát let čeká Janáčková filharmonie na svůj koncertní sál. Pevně věřím, že se nám povede tuto koncertní halu postavit bez nějakých závažných komplikací. So in a certain sense, this is the most important project of my life.